Poměrně často se mě ptáte, jaký telefon se nejlépe hodí na fotky, nebo mám si vybrat tenhle telefon, anebo tenhle. Nebojte, čtu většinu vašich komentářů a nejlépe, jak vám můžu odpovědět všem najednou, je dnešní video top 5 fotomobilů do 10 000 korun. Tak jdeme na to. Ahoj, jestli jste u nás poprvé, to vůbec nevadí. Já jsem Petr, dělám pro vás pravidelně recenze mobilů, tabletů, gadgetů nebo výběry těch nejlepších telefonů, které si můžete koupit a kde jinde, samozřejmě než u nás na www.huramobil.cz. Pokud navíc u těchto těch 5 dnešních telefonů uvedete kód do košíku TOP 5 FOTO, získáte po dobu následujících 10 dní i nějaký ten dárek zdarma. No a mimochodem, jestli jste to ještě neudělali, dejte našemu kanálu odběr, ať o žádné další video už nepřijdete. Celá naše top 5 bude rozložená rovnoměrně až do 10 000 korun a každý z telefonů bude symbolizovat za mě to nejlepší ve své cenové kategorii, bez ohledu třeba na samotný výkon telefonu a jediné kritérium je opravdu pouze foťák. Prvním telefonem je tím pádem Xiaomi Mi A2 v ceně 4790 s čistým Androidem. Jedná se sice už o loňský model, ale cena je více než příznivá, no a pokud se nějakému telefonu má říkat alespoň trošičku fotomobil, z nižších cenovek bych už moc dolů nešel. Neobvyklá konfigurace fotoaparátu hlavního 12 megapixového s druhým 20 megapixovým, který je určen hlavně pro zlepšení fotek při horším osvětlení a samozřejmě určen také pro bokeh. A světe div se, ono to opravdu funguje, no a fotky na to, kolik přístroj stojí, vypadají opravdu nadprůměrně dobře. Druhým v pořadí je designově nádherná Motorola G7 Plus a je to telefon, který nás asi nejvíce ze všech překvapil, kam až to dokázala Motorola posunout právě v kvalitě svých fotek, o které se stará dvojice zadních fotoaparátů s rozlišením 12 megapixelů hlavní a 5 megapixelový sekundární pro rozmazání pozadí. Skvělých výsledků při focení dosahuje G7 Plus i díky automatickému HDR režimu, který funguje opravdu brilantně a fotkám dodává spoustu detailů i ve stínech. Barvy jsou sice o trošku sytější než je realita, ale na druhou stranu, jak často říkám, je to něco, co lidé na sociálních sítích prostě chtějí. Za šera se telefon za své fotky rozhodně stydět také nemusí a příjemně potěší i možnost natáčení videí ve 4K a tyhle ty videa nevypadají opět vůbec špatně. A taková malá zajímavost, že ve 4Kčku můžete videa natáčet i přední kamerou a to se v této cenovce jen tak někde nevidí. Aktuální cena 7590. Třetím telefonem v pořadí je Nokia 7.1, která je jen o 500 dražší než G7 Plus. Pyšní se fotoaparáty s optikou Zeiss, která tak trošku napovídá, že snímky budou velice dobré. Hlavní 12 megapixelový foťák se světelností 1.8 se vážně povedl a na pěkné fotky se můžete spolehnout jak ve dne, tak překvapivě i v noci. Šum je sice za horšího světla viditelnější a fotky znatelně tmavší, no ale pořád je to dost dobré. Pokud místo focení spíš natáčíte, důležité je ještě zdůraznit, že ostření funguje vždy znamenitě, záznam sice můžete udělat až ve 4Kčku, ale stabilizace se zapoje pouze u Full HD. No a taková malá třešnička na dortu je systém OZO Audio, díky kterému je top level i zvuk. Čtvrtým telefonem je tento týden recenzovaný Huawei P30 Lite, který na zadní straně disponuje hned trojicí fotoaparátů v kombinaci hlavních 48 megapixelů, který ve výchozím nastavení skládá 4 pixely do jednoho a produkuje krásné 12 megapixelové fotky za dne i v noci. Druhý je širokouhlý 8 megapixelový a třetí je 2 megapixelový pro rozostření pozadí. S obou foťáků vypadají fotky skvěle a jak už jsem řekl, výrazně překvapily hlavně večerní fotky z hlavního foťáku, který se hodně inspiroval postprocesingem svých dospělých P30. Ty jsou na svou cenu samozřejmě ještě dál, ale pokud chcete výborně fotící telefon za 8990, nebojte se šáhnout po Huawei P30 Lite.
Pátým modelem nemůže být nic jiného než Xiaomi Mi 9 SE, který jako jediný disponuje plnohodnotnou trojicí fotoaparátů v konfiguraci hlavní 48 megapixelů, který skládá pixely stejně jako P30 Lite, druhý 13 megapixelový širokouhlý a třetí teleobjektiv pro dvojnásobný zoom. Konfigurace je to po šertech dobrá a musím zdůraznit, že se jedná o jeden z nejuniverzálnějších a nejlepších fotomobilů do 10 000 korun. Video lze natáčet ve 4K při 30 snímcích za vteřinu, síla videa je ale hlavně ve Full HD při 30 snímcích, kde se přidá dost dobrá stabilizace obrazu. Musím uznat, že Xiaomi opravdu u tohoto telefonu odvedl skvělý kus práce a zaslouží si opravdu velkou pochvalu. Samozřejmě, že mobilů, které fotí skvěle, je velká spousta. Určitě řeknete, že jsem zde nezmínil Pocophone nebo loňskou Mi 8, ale jak už jsem říkal, jednalo se o rovnoměrné rozložení do cenového spektra a přece jen Mi 9 SE fotí oproti Pocophonu lépe. Vůbec ale nebráním případné diskuzi a klidně můžeme vaše alternativy rozebrat pěkně dole pod videem. Díky za sledování a čau u dalšího videa.